Ahoj a dobrý den všem, kdo sledují kanál Kreativní tvoření IVA na YouTube, občas na Facebooku, tam se snažím sdílet a mám stránky i na Instagramu, kam dávám malé příběhy. Jinak chci poděkovat všem nově příchozím, trošku se nám rozrůstá ta komunita, z čehož mám ohromnou radost a všem vám děkuji, kdo poskytujete pod má videa lajky anebo komentáře. Moc mě to těší, ještě jednou děkuji. A teď se pustíme hurá do práce. Tady máte obrázek, který jsme natočili pod číslem 97, takže se můžete zpětně podívat do mého playlistu a dám vám ho i na konec videjka jako upoutávku. Tak jsem se rozhodla ho trošičku vylepšit a dostobit, protože ta barva červená si to zasloužila. Takže tady už jasně vidíte, jsou v něm takové jakoby čáry, třpytky, k čemuž vám jenom řeknu, já jsem použila od Pentaru, tak vlastně je to takový gelík s flitrama a kdo nemá, tak vlastně můžete úplně v pohodě použít rezin jako pryskyřici v malinké množství, do čehož si můžete vlastně namočit ty flitry. A nebo i zajít do drogerie a koupit obyčejný lak na nechty, kde jsou flitry a ty flitry tam přidat a můžete si ho tak ale krásně dozdobit. Zezadu jsem musela vypodložit obrázek, ač je malý, tak vlastně jasně vidíte v tom videjku, jak se nám ten rezin, on byl totiž původně krásně rozlitý po celé ploše, ale vlastně se udělá většinou je to u velkých obrazů, ale tady k tomu došlo i k tomu u toho malého, tak vlastně se na prostředku udělá taková loužička a stáhne to z těch hran. Samozřejmě, že i ten rezin sám o sobě tak vlastně pracuje a tím schnutím a tím pnutím zároveň, tak vám vytvoří ty prázdné okraje. Takže tady už to vidíte zcela jasně, to jsme samozřejmě nemohli takhle nechat a proto jsem zvolila, že teda po úplném zaschnutí tak vlastně použiji znova tu křišťálovou pryskyřici a obrázek přeliju ještě jednou, aby to šlo krásně až do těch hran. Samozřejmě až po úplném zaschnutí na tento malinký rozměr obrázku tak jsem použila 10 mm té pryskyřice. Tady vidíte, důkladně si obrázek samozřejmě otřete, abyste tam neměli nějaké nečistoty nebo prach. Tady už je rezin namíchaný. Trošku jsem se chtěla snažit ho zbavit bublinek a málem mi tam chytla lžička. To uvidíte během chvíle, jak se zakouří z klímku, ale samozřejmě lze takto odstraňovat bublinky v rezinu. A pak úplně nejlepší je nechat ten rezin po důkladném promíchání, tak tu pryskyřici nechat chvilinku odstát. Oni ty bublinky sami od sebe vlastně vyplujou na povrch a nebo sami zmizí. Nehledě na to, že potom po natření toho obrázku, po vylití na tu plochu, tak stejně potom se používá vlastně ten plamínek, ale jenom malinko, prosím vás, opatrně, aby vám to opravdu nechytlo a tím vlastně zmizí tím plamínkem ty bublinky. Zbytečně nepřehřívejte tu pryskyřici, protože z mojí vlastní zkušenosti ona potom zežloutne. Už není tak jasná. Pamatuju si to z dřívějška, že párkrát se mi zadařilo a prostě ta pryskyřice měla nepěkný odstín. Už nebyla tak čirá, prostě zežloutla. Někdo kelímek vyleje na prostředek a pak různě obrázek naklání, aby se to přes ty hrany dostalo. Já teda volím spíš takovou tu šetrnější metodu, takže vlastně pomocí lžičky tak z toho prostředku tak jsem to roztáhla. Musíte samozřejmě po celé ploše to rozprostřít, tu pryskyřici. Nejde to nalít jenom na ty okraje a čekat, že se to spojí.
musíte znova celou tu plochu, dalo by se říct, přelít. No a pomocí té lžičky tak jsem vlastně dělala větší nánosy na ty okraje. Takže obrázek je tady hotový. Myslím, že se hodně povedl, že se hodně zlepšil. Komu se líbí toto videjko a tyto rady, poprosím o odběr a nebo aspoň o like. Myslím, že si ho zasloužím. A pak je samozřejmě to, ta má videa, tak jsou samozřejmě více nabízena novým a novým vlastně divákům. Dostanou se více přes YouTube do oběhu. Takže tady už se jenom pokochejte, jak se dá obrázek ještě dozdobit a přelakovat. Tak doufám, že budete spokojeni. Já vám přeju moc a moc úspěchů u vlastních obrázků a budu se těšit na vaše další komentáře. Pište, lajkujte, mějte se moc fajn. Ahoj, Iva.